Takže tak to jest. Citrony, teďka jsem se dojedl. Tady není osvíceno, jak to? Teda, že tohle nemůžu dát do komposteru, hej? Nemusí to utíkat, že jo? Já to chci dolů, proč to nechce jít? Jak bych chtěl já. No, lepše. Jdu si kopat, ok, hlavně si hlavně si udělej postav v první řadě, pardon, já mám sucho v puse. A nezapomeň osvicovat, jo? Tak, dřevo už není, ale bude. Musím napít. Tak. Přemýšlím, jak to tady spáchám potom. Kolik mám hlíny, to mi bude stačit. 4, 5. Tak. Je to pér za bílýho dne? Není to zvláštní. Ale jo, tak. Samozřejmě můžu použít i grass bloky. To bych mohl udělat. Tohle musím někde vyflusnout. Fuj. Když použiju. Jsou tady různé možnosti teďka už přidané na pěstování, jo. Je toho tady strašně moc, já jsem byl nějakou dobu taky nemocen. Takže jsem na to neměl příležitost. Patná bedna, teďka budu hledat, kde jsou ty sídy. Tady. Hlavně si nezapomeňte stáhnout ten resource pack, pokaždý, když se připojíte, on je zatím jenom v betě. Tak se budete to musí dát jako ano. Jinak byste neviděli textury, no. Takhle to řeknu jednoduše. Takže nakolik mi to zhruba dá, jo? Tady jsou tři. Raz, dva, tři. No tak. Takhle. Je, jsem zase uhnul. No, nevadí, napravíme potom. A co udělám blbě? To jsi poblok. A dobrou, měj se. A díky za palec, třeba i. A za klip. A za sdílení. Takže, hop. Horší, že... Jo, tady pak je slime. To si člověk pak odevírá za levely. Já bych si mohl něco konečně taky otevřít, že jo?
Jde sem. Jde tady třeba. Bych mohl pak vyrábět. Že jsou tady zbraně, základní stroje, nástroje, materiály, jídlo, magické předměty, kouzelné předměty, magická zbroj. Všechno neznám, jo. Tohle je zatím zamčeno. Nějaký talismany, jackpack tady je, magické pomůcky, talismany, brnění, smíšené předměty. Máme tady i elektriku, jo. Ale já bych se, kde farmaření? Ale nejdřív se vyspím. Jo, nebo takhle. Tak. Nice. Ty. Jo, to je daleko. Mně se to nezdá. Je tu 3 a tak to chvíli trvá, no. No je toho dost už. Okay.